Bis dann, Kleiner. Hey, vergiss eins. Tak brachu, uvidíme se později. A nezapomeň na to, že příští týden budeme bojovat, ale prosím tě, já tady nemám žádného soupeře. Jen je nepodceňuji. Jak se ti líbí můj brácha? Ganz das, was ich erwartet habe. Wieso? Není to úplně to, co jsem čekal. Ona nechtěla, no, chtěla. Ale možná jsem moc trénoval v poslední době. A to je taky nakonec mnohem důležitější. To máš pravdu. Když člověk chce mít úspěch, musí do toho investovat nějakou práci a námahu. Pojď, hele, koukni se na mě. Je to trochu méně, he? Bist du dann noch so richtig sportlich? No, když takhle budeš pokračovat. Dafür sind wir nicht hier, okay? Tak v 90. budeš opravdu sportovec. Ale nech těch keců, já chci, abyste byl nejlepší kickboxer celého světa. To už jsem. Hey. Věřím tomu každopádně. Komm schon. Hele, tak pojď už, pojď. Also los. Tak jedem. Zatraceně. Jak často ti to ještě budu říkat? S tímhletím tancováním to není žádný souboj. Když si to konečně zapamatuješ.